So next question is about homosexuality. And there's plenty. What to do with different sex orientation? How can God love homosexuals? How does a pastor in a church treat homosexual couple? When is it that other orientation appears in a person? Let's take it one by one. All right, sir. So when other orientation appears in a person. Takže teďka jsou Start otázky. from beginning. Okay. Tak to teďka budeme mít otázky na homosexualitu. Co dělat s jinou sexuální orientací? What to do with different sex orientation? Okay. We know that God created a man and a woman. My víme, že Bůh stvořil muže a ženu. And the same way he created animals. A stejným způsobem stvořil zvířata. Okay, you might see some deformities. Dobře, můžete vidět nějaké deformace. The reason is that the world itself has been deformed Důvodem je, že sám svět byl zdeformovaný. from beginning Od počátku. by its rebellion Skrze svou rebelii. against God. Proti Bohu. Since that moment, Od té chvíle, look, in the beginning, if you podívejte na go začátku, když to půjdete Genesis do Genesis 28, 29, 28, 29, God gave us dominion. Bůh nám dal nadvládu. Genesis, I think, 1, verse 28 and 29. He Genesis gave us dominion 1, verše 28, over 29. all creation. On nám dal nadvládu nad vším stvořením. He made us to be caretakers On způsobil, že my jsme se starali of his precious garden. o jeho vzácnou zahradu. We had dominion. My jsme měli nadvládu. If you know what the word dominion means. Pokud víte, co znamená slovo nadvláda, But the moment we began to ale ve chvíli, kdy jsme začali go opposite, jít proti, we corrupted the universe. tak my jsme pošpinili a poškodili svět. Vesmír. We corrupted the whole Tu existence. celou existenci. And deformities were able to happen. A přišly různé poškození. Death. Smrt. Just like some people ask you, why does God allow stillborn? Jako někdo, když se zeptá, proč Bůh dovolí, že se narodí mrtvé děti. It was everything that's happening in this world, Všechno, co se was děje v our- tomhle it's our světě, fault. je naše chyba. because it was given to us perfect. Protože nám to bylo dáno dokonalé. And we were perfect A my jsme byli dokonalí. until we sinned. Do chvíle, než jsme zhřešili. And from that moment, A od té chvíle things have gone weird. se věci jakoby bláznily trošku. Ne trošku. Prostě se So it's the origin rušilo. of so many things you see today. Takže to je důvodem nebo počátkem všeho, co vidíte, nebo tolika věcí, co dnes vidíte. So the will of God is man and a woman. Takže boží vůli je muž a žena. And God forbids homosexuality, A Bůh zakazuje homosexualitu. both in Old and New Testament. Jak ve starém, tak v novém zákoně. Go ahead. How can God love homosexuals? Jak může Bůh milovat homosexuály? Because they were made in the image and likeness of God. Protože byli udělaní v božím obrazu a k jeho podobě. They are God's creation. Oni jsou božím stvořením. Because God wants their soul. Protože Bůh chce jejich duši. He wants them back. On je chce zpátky. That's why To je důvod, proč. God hates homosexuality, Bůh nenávidí homosexualitu, but he wants every soul to come to him. ale chce, aby každá duše k němu přišla. For God so loved the world Neboť Bůh tak miloval svět, that he gave his only begotten že Son, dal svého jediného syna, and whosoever believes in him aby každý, kdo v něj věří, will not perish, nezahynul, but will have eternal life. ale měl život věčný. The world. Svět. What is the difference between homosexual act and a liar? Jaký je rozdíl mezi skutkem homosexuality a mezi lhářem? Zero. Žádný. What is the difference between homosexuality and boyfriend and girlfriend sleeping together without being married? Jaký je rozdíl mezi homosexualitou a tím, když spolu spí kluk a holka bez toho, aniž by se vzali? Zero.
Žádný. What is the difference between Jaký je rozdíl homosexuality mezi homosexualitou and those who hate a těmi, kteří nenávidí God's image? Boží obraz? Zero. Žádný. Every sin is sin in the sight of God. Každý hřích je hřích v Božím pohledu. The act is an abomination to God, yes. Ano, ten čin je v Božích očích ohavností, But you don't have reason to hate them. ale vy nemáte důvod je nenávidět. If you hate them, Pokud je nenávidíte, you are a murderer tak jste vrahem and you go to the same place. a půjdete na to stejné místo. Sorry to break the news. Je mi to líto, že jsem vám to prozradil. There are Christians in America, I see them having their guns and knives and clubs and everything. Jsou křesťané v Americe a jsou v různých klubech a mají nože a zbraně a Let's go všechno. kill those who commit Pojďme abortion. zabít ty, kteří dělají In potraty. fact, they shot and killed some doctors. Ano, ve skutečnosti oni zabili, zastřelili nějaké That doktory. Christian will go straight to hell, Ten křesťan půjde přímo do pekla. together with the man who committed that abortion, Spolu s tím člověkem, který dělal ten potrat. if they both not repent. Pokud oba nebudou činit If they pokání. both don't repent. Pokud nebudou činit pokání. Maybe you don't like this message, but it's true. Možná se vám nelíbí tohle kázání, ale je to pravda. And I stand by it. A na tom stojím. If God wants homosexuals to die and go to hell, Pokud Bůh chce, aby homosexuálové zemřeli a šli do pekla, he will not send Jesus. tak by neposlal Ježíše. He said On řekl, that he does not rejoice in the death of a sinner, že se neraduje ze smrti hříšníka, but that they come to repentance. a aby přišli k pokání. Amen? Amen. Please say amen. It's not me. I'm just quoting the scripture. Prosím, řekněte amen, to nejsem já vám jenom cituji písmo. Amen? Amen. Amen? Amen. Amen? Amen. When you preach to a homosexual, you show love. Když kážete homosexuálovi, ukazujete lásku. When you give them the message of salvation, you love them. Když jim dáte to poselství spásy, tak je milujete. If you support the act, Pokud podporujete ten čin, you will perish with them. půjdete do záhuby s nimi. If you sympathize with the act, Pokud máte sympatie s tím činem, you will perish with them. zaniknete s nimi. I hope that's clear. Doufám, že to je jasné. You asked the question, I'm answering. Zeptal jste se na otázku, já odpovídám. Amen? Amen. Amen? Amen. Next. Další. Oh, wait. If you believe that the question has been answered, Pokud věříte, že ta otázka byla I want you zodpovězena, to raise your hand and say amen at the same time. chci, abyste zvedli ruku a zároveň jste řekli amen. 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 Good. You have some time? 5 minut. Or we need more than that. We have to stretch it, sorry. Tak to trošku Yeah, official. tak to Okay. trošku natáhneme Thank you. tu část. Thank you. This is important time. Je to důležitý často. Go ahead. How does a pastor in a church No, wait. Somebody. Ježíš zaslibuje homosexuálovi vysvobození z jeho homosexuality. I would like to ask if Jesus is promising deliverance to a homosexual from his homosexuality. Yes. Ano, When the Holy Spirit comes inside, když Duch Svatý vejde the dovnitř, spirit of homosexuality will leave. tak duch homosexuality odejde. There is no negotiation. V tom není není dohadu. Amen. Amen. You cannot serve God Nemůžeš sloužit Bohu, while practicing homosexuality. zatímco děláš homosexualitu. Sorry. Je mi to líto. It's not possible. Není to možné. Yes? Homosexuality is a verb in the Bible, not noun. So the act is bad, but even if you're Christian, to have temptation, it can still happen. Homosexualita v Bibli je sloveso, takže homosexualita v Bibli je sloveso, takže to Bůh odsuzuje, ale když jste křesťan, tak také můžete mít pokušení. And it says that for no reason he would not act on it.
A on říká, z žádného důvodu na základě toho nebudete jednat. But he knows that if he has foundation, it will still be. Ale on ví, že i když má, And sex. on ví, že když má to pokušení k tomu stejnému pohlaví, tak to neudělá. He better defeat that temptation. A radši by měl porazit to pokušení. Yeah. Amen. Amen. Next. How does a pastor in a church treat homosexual couple? There is no homosexual Pardon, couple. jakým způsobem pastor a sbor se chová k homosexuálnímu páru? I would not accept homosexual couple Já bych nepřijal homosexuální pár as a couple. jako pár. If they come to the church, I treat them as individuals. Pokud přijdu do církve, tak se k ním budu vztahovat jako k jednotlivcům. I will not recognize Já nebudu uznávat their union. jejich jednotu, It's jejich not spojení. possible. Není to možné. And I'll be preaching for them to repent. A kázal bych jim, aby činili pokání. And I believe the message they will hear will force them to either stay and repent or go away. A já věřím, že to kázání, které bych kázal, by to způsobí, že budou činit pokání nebo odejdou. I will not send them away. Já bych je neposlal pryč. But if they start to do anything that is homosexual Ale pokud začnou dělat cokoliv homosexuálního in the v church, církvi, I will personally send them away tak bych je osobně poslal pryč. and forbid them from coming. A zakázal bych jim, aby přicházeli. But if they come and conduct themselves to listen to the message, Ale why pokud not? přijdou a budou se držet a budou poslouchat tu zprávu, proč ne? I will welcome them with both hands. Já je přijmu obouma rukama. I will let them sit and listen to the same word as everyone else. Necháme se sednout a poslechnout si to slovo jako všichni ostatní. And we pray that the word of God will touch their lives. A budu se modlit, aby Boží slovo se dotklo jejich životů. They have the same opportunity, Oni mají tu stejnou příležitost, like everyone else, jako kdokoliv jiný, to receive the word and přijmout turn to to slovo Christ, a otočit se ke so Kristu, that their soul will be saved. aby jejich duše byla spasena. But the word couple should be deleted. Ale to slovo pár by se mělo vymazat. Amen. Amen. When is it that our other orientation appears in a person? Kdy se objeví jiná orientace v člověku? When the demon comes into that person. Když démon přijde do toho člověka. Some people have it from inside their mother's womb. Nějací lidé to mají už zevnitř lůna své matky. Some people, it came into them Do nějakých lidí to přišlo, as they were born. když se narodili. Some people after. Nějací lidé potom. Some people actually have it invited Nějací lidé to pozvali by their parents, skrze své rodiče. especially these days. Obzvláště v dnešní době. They start asking the child, are you Začnou se ptát girl or dítěte, boy? jsi holka nebo kluk? This is nonsense. A to je nesmysl. Yeah, this is when the child gets confused To je ta chvíle, kdy se dítě je zmatené, je se zmate. and the child start thinking A dítě something začne else. přemýšlet nad něčím jiným. And then they start buying things that are A pak se začnou kupovat věci, gender neutral. které jsou genderově neutrální, pohlavně neutrální, genderově neutrální. And then they start to treat them a little bit like a woman. A to pak se k see. ním chovají trošku jako k ženě, aby viděli. This is called indoctrination. Tomuto se říká indoktrinace. Yeah, and some people A open nějací doors lidé in their house otevírají dveře and ve they don't svém know domě which demon is coming in. a nevědí, jaký démon přichází. The demon will not ring a bell and tell you their name and their attributes. Démon nezazvoní u dveří a neřekne vám své jméno a jaký dnes přináší atributy. This is one thing we should know. Tohle je jedna z věcí, co bychom měli vědět.